Vítejte u druhé části třetího dílu čtvrté série Hessian Dungeons. Právě se nacházíme v sídle Farinora, kde nás opustil. Je to tak? Já musím začít od začátku, oni, ty, co jsou na YouTube, to nějak zjistí a ty na Hero bysme akorát strali teďka. Oh. Takže normálně pokračujeme, jsme u Farinora, no. Farinor odchází, vy stojíte a vidíte, jak pomalu mizí ve tmě v Underdarku. Je to takový blbý, ale chtěl bych se podívat, jestli tam něco nenechal. Když se tam podíváš, tam nic nevidíš, fakt nic. No tak jako odcházím, protože jsem tam nechtěl nic hledat. Co se koukáte? No. Tak to my jdem se tam podívat? No jdeme. Jo, ale... Jste připravený? Pozor. Cítím tady... smrt. No. Nechci jako znít blbě, ale teď jsme někoho pohřbili, že to dává smysl. Mordor si fakt modrý trpaslík, jo prdele. Hlavně pozor na trny, ať se to neopakuje. Krysi, jestli si se píchneš, vole. Satne. Tak jdem. Jdeme. Vy vyrážíte a uběhne hoďka dvě, nic dlouhýho, řekl bych klidně půl hoďky, protože s tím Farinorem vlastně on tě unesl tenkrát a přinesl tě vlastně domů hned, takže tak půl hoďky a vy se dostáváte na místo. K našemu oblíbenému. Kde se snažili pohřbít Karla, ale ten červo sežral. Máte vzpomínky, flashbacky. Vzpomínáte se na to místo? Já stejně to beru jako, že tady je prostě pokudený. Jo. První řešení. Vy byste mohli mít moje firmu na dělání hrobů, to jo. Čili jsem víc hrobů vykopal, než zachránil životu, kámo. Je to trošku depresivní. Být tady zpátky. No. Šel bych dál. Jak se vlastně bojovalo proti těm červům? Co na ně fungovalo? Normálně meč, jo? Si všimáte, že po cestě jste našli strašně moc těch těl, těch červů. A nic tady vás neobtěžovalo po cestě. Kdyby to tady celý vyvraždil. Co to bylo tam hlad? A nevím, jestli to chci úplně zjišťovat. Co jsi říkala? Jestli to nebyl ten had. Když on tady, nevím, on tady vlastně nikdy nebyl, že jo? Tak to ne. To se nemyslím. On odjel pryč, ne? On odjel zpátky. Jo, on odjel zpátečku. Tak Bolt prostě vás jenom závodil. Bolt teda, ne Bolt. No teď vlastně půjdem tím... tou jámou. Tak jdem. Tak jdem. Vy procházíte tunely, které jsou vynarované a jsou nestabilní a potom přicházíte do vaší oblíbené jámy, která je tunel, pak díra a pak pokračuje zase tunel. Teď si vzpomínáte, jak jste měli problém to přeručkovat. Tak jo? Tak to pojďte vyřešit, jak to vyřešíte. Mám být hodnej? Tak jo, to lano někdo překousal, co tam bylo, takže musíte vymyslet, jak se tam dostat. Já mám lano. Já si lano, můžeš mě vzít? Ty můžeš přelít prostě nějak, ne? Můžu, no. Můžu vzít oba asi. Já se bojím, že zase spadnu, víš, jakoby, než bych byl línej, ale já si v tady těch věcech moc nevěřím, že bych tady ručkoval po laně. No a nebo prostě tam přelezen Russell a později a pak nám hodí lano, pak přijde i pro tebe. A kdyby spalo, tak by se ještě mohl zachytit toho lana. A ty přeručkuješ. Jo, já nejsem sračka. Já ale nejsem. Tak se ukáž. Fajn, přeručkuji to taky. Moment, já se tam nejdřív musím dostat. Jo, když si první. Tady honíte ega, tak já se pokusím dostat teda nahoru. Ty tam vylezáš úplně v pořádku, trošku ti to klouže, protože to je přesně taková jako písečná zvláštní jako skála, ale potom vylezáš teda ven a podíváš se nahoru a vidíš, že prší, že agresivní jde ještě bouře a ty slyšíš všude okolo rány, pochody armád, hlasy, ale je to z dálky, víš, že to je ze zhora a vidíš, jak prolítává několik ran vzduchem. Protože ono dá se říct, že ten Doladr vlastně není tak úplně daleko, vy jste šli strašně velkou obklikou tenkrát, ale z toho místa, kde teďka jste, tak ten Doladr není tak daleko, takže vy slyšíte ty rány. Vy slyšíte, že se furt něco děje a že Doladr je neoblíhaný, obléhán.
A co budeš tady dělat? Ještě. Cože? Furt ještě. Určitě. Obléhání trvá třeba měsíce. Ty vole. No já se vytáhnu to lano a hodím ho do rve to lano. Tak co? Přivázaný Narsely, jo? Já to tam přivážu asi o nějaký, je tam třeba sloup, nebo... Je tam nic. Je tam nic? No tak to budu držet. A nebo to zakopej. Co? Zabodni něco do toho? Ne. Dobře, tak ne, tak to třeba drž, no. Tam hlavně jsi more. To já ani křičím. Tak to hlavně zakopej, cože? Nebo to drž, more. Ne, to budu držet. Budeš to držet, to lano. Já se ho takhle obvážu kolem těla. A takhle zapřeš úplně se. Zarazím všechny nohy. Tak jo, hoduje. Tak já jdu první? A ještě to držím tak. A co mi tady teďka s tím lanem? Mám skobu, můžu do země zatlouct. Přivázat to na to? Nebo my tady taky musíme nějakou to, ne? Zajistit to lano. Jak chcete? Těch způsobů je víc. Nebo se chceš zhoupnout? Nemáš nějaký meč, něco, co bys mohl obětovat? No. No. I jak to je? To jako, že je rovný, nebo to lano jde takhle? Je to tunel, pak je díra, a pak ten tunel jako pokračuje. Jo? Takže to lano jde takhle dolů. Já to potřebuji namalovat malování, kámo. Já to potřebuji fakt namalovat, kámo. Prostě hodila vám to lano, který přelítlo tu díru a je u vás lano, ale připoutaný za Narsely, takže kdybyste se toho chytli a ona vás stáhla, tak vás ta díra nejdřív stáhne dolů a potom vás jakoby vytáhne. Takže kdyby Hordur to zakopal, tak můžete jako přeručkovat. Se to napne jako. No, se to napne. Tak to zakopeš. Můžete to teoreticky prostě třeba zakopat nebo zaťukat i někde nahoru, že jo? To asi nedám já, ale se nedožádnu na strop. Tak já ti vylezu na rameno. OK, tak tady máš skobu a kladívko. Tak se opři se ho teď. Já chytnu to lano a poti to podám. Tak a já na něj jakože šlapu. Au. Až mu vyleze na té ramena. Nejbej se, nevrce! Pojď mi to lano. No. Skobu. To jsem ti dával. Aha. A či to mám zatlouct? Jsem ti dával kladívko a skobu. Jo, pravda. Hade. Tak jo, takhle tam držím to lano, skobu. Na tebe padá ten prach z tý písečný tý. Zkusím zatáhnout za ten provaz, jestli to drží. Na se o tebe to tahá. Drží? Jo. Zkusím se nejdřív na to pověsit, jenom před tím, jestli to drží. Tak co mám jí první? Já jdu první. Tak jo. A dám si guidance. Wow. To je na akrobatiku. Atletiku, je to ručkování. Přesně. Atletiku? Aha, tak pohoda. Musíš to bude na akrobaci. Jsem řekl akrobatiku. Takrát jsme to hráli blbě, takže to. Je to ta pohoda. 14. Wow. Jak to přelejzáš, tak z ničeho nic spadne 20 meteoritů a jsi mrtvej. Ne, kecám. Kámo! Co to vždycky dělá ten dnev? Posral, ne? Já pak jsem za pičovinu zas, vole. Co, jak kdo se zase vymyslel za hovno? Ne, prolejzáš a seš na Narsely. Ale měl spocit, kdy vypadalo 8 meteoritů. Já přijdu trošku s oroseným čelem, trošku spocený dlaně, ale... Pohodě. Jo, dobrá práce, tak... Krysy! Jako nic, taky trochu podpořit? Natač. Koncentrace, ještě k tomu. A není na ability checks něco jiného, viď? To je jenom guidance na to, na touch. No, že bych se teď na to úplně cítil, to se říct nedám. Ale já to ještě hodím. 2. Když se toho chytne a uklouznou mu ruce. A spadne dolů. A kurva. Krysy! Já odvinu. Všim si spal. Jo. Kámo, tak to je... Stává 14 damage. Zase random, kámo. Padáš dolů. A spadneš na nohy. A lehneš. A 14 damage. Do prdela. To není možný. Já si odvážu to lano.
a sručkovat dolů. Prostě slíz dolů po stěně. Sležeš ho po stěně úplně v pohodě. A vezmu ho, prostě ho přehodím si ho přes záda. Vážu se tím divanem a jdu s ním nahoru. Ty přivádíš toho Krise a ty vidíš, jako má Boba kotníky zvrtlý kompletně. Se ho chytnu za čelo. Ach můj bože, pojď sem. Ty jsi mi to spotil to lano. Ale vyslali to na mě, nebo ti nevylečí. Prosím, leč. Stejně mám prdost meteority a pak mě tady chcípne málem postava. Ujá, Mika, už jak by to bylo debilní. Použiju na něj, kolik mu to dal, 14? 13 jsi říkal, ne? 14 jsem říkal. 14. Kolik máš HP? 33 minus 14. Ty vole. Použiju na něj Cure Wounds na druhém levelu. Mhm. Takže... 14, to vyšlo přesně. Krása. Cítíš, jak ty kotníky udělají. Děkuju. Nevrť se. Sorry. Dobrý. No. Ty se zabiješ, ještě než někam dojdem. Ale to zase na to věřil. Proto jsem tě nechala. Super. Je co, pane, procházet jako starý místa. Tak hádám, že tohle no tady asi teďka necháme, ne? Takže zase nemám Milanu. Já mám ještě jedno. Jo? Tak dobrý. Samozřejmě, ale to máš všechno, kámo, v tom baglu, vole. No, tak jdeme dál. Hmm. Jak se to hraje třeba v ostatních D&Dškách, tak s tím batohem? Řeší třeba váhu mincí a těch věcí. Vole. Mrdám, vole. Ale většina lidí dá back of holding, takže jakoby neřešíš nic, no. Hmm. Ale řekněme, že Krisova krosna je víc ikonická. Viděl jsi meme? Někdo ti udělal tu obrovskou krosnu, jak debil. To jsem neviděl. Pojďte to někdo do DMs, prosím. Pak blázet, že jo? A teď ještě ty kámo, teďka s tou holí to jsi mě dostal. Teda, jako. No, to byl dobrý napad. Ne, to nebylo. Kámo, padni dá pak do baglu koště, já zkusím s tím jít domů, vidíme. Ještě bys takhle šplal s tím koštětem, debile. Tak jo, vy procházíte vlastně tou roklí, prší, je bouřka, prší na vás, agresivně déšť. A vidíte, jak září obloha vlastně těmi ohnivými střelami, jak tam prolítá x stvoření, slyšíte hlasy, křik vlastně vojáků, slyšíte rozkazy a tak dále. A je to tak zvláštní pocit, protože jste vlastně úplně za rohem a nahoře se děje něco hroznýho, vy jste tak zvláštně vyvázli. A ta obličej vám takhle kapají kapky vlastně deště, které jsou tak zvláštně smíchaný jako se saze prostě z toho, jak jako hoří to město a tak dále. A vidíte vlastně, jak ta obloha je úplně černá, kompletně černá, prostě nikdy jste neviděli tak černou oblohu, jako je vyloženě jako mračně černou. A je teda tma, ale tak ty vidíte tam, jako, že svítí, prosvítá úplněk. A vy jdete, budete, proto tady nějak dvě hodiny, chcete něco dělat? Já bych chtěl ve steltu. Ve steltu? Dvě hodiny ve steltu nejsi, brácho. Máte v plný HPčka všechno? Já ne. Ne. Tak vám dovolím po cestě si dát chartrest, jestli chcete. No takhle HPčka mám plný. Tak jo, tak jestli chceš využít kostky. Já bych si chtěl udělat health potion. Po cestě? Já chore. A to se dělá u long restu. To si hodím jenom 1K8? No, je kolik potřebuješ? Máš pátý level, takže máš 5 z těch kostech. No tak jistě. Ale můžeš použít jenom jednou, že pokud to nejde. Tak jo, tak jedna, že jo. Takže teďka můžu hodit znova. No a ještě můžeš 4x hodit. Nice, takže chybí mi 4 HPčka a dobijím si 9. OK. Já jsem prostě full. Už hodím 1x8, kámo. Klasické. Tak vy chcete něco řešit, chcete se o něčem povídat nebo takhle? Já bych se chtěl zasoustředit, že tam tehdy spadl ten vůz, jestli tam je furt. Ten vůz tam je? Potkáváte ho. A nepřijde vám, že by někdo to místo objevil zatím? Tady to furt ještě mrtvý, ty vole. Podívám se do těch truhel. Z toho vozu? Tam nic nebylo přece. To už jsme to vybrali. No, vybrali. Jsou tam jenom mršiny těch koní. No. Jsou tam prostě rozložený těla. Fuj, tady to smrdí. Nemáš žádná rsada, jo? No tohle nechci teda jako. Jak dlouho si nejedla? No už se mi úplně smršťuje žaludek. Už to bolí, už mám úplně křeče. Okamžitě se dím něčeho najíst, nebo zase po mně vyjedeš. Podskoč si do lesa nahoru, veď. Musíme ti něco sehnout. Tady to nevypadá moc živě. Ani ty červy už tady nejsou.
No. A ještě nebudeš mydlat na nás, ne? Nemůžeš to teď stát? Když si o tom nebudeš mluvit, tak to ale třeba zkusím ještě vyřešit. Můžu být připravený, protože já nemám takový velký armor class. Chápeš? Já jsem připravený nebylem, ale mě to stálo život. Super, děkuji, Hordore. Jako tady, co se tady myhne, tady nic není. No, jenom my se tady myhneme právě. Nahoře slyšíš hlasy. No, nechci si tam odchytnout nějakého toho vojáka? Já se zaposlouchám. To nemusíš tu slyšet hlasy. No. Jsem řekl už třeba třikrát. Tak počkej, tak je. Tak vydržte. Opatrně, Narcelio. Tak jo. Já lezu nahoru. Tak já mezi tím chci jít zkusit těžit, jestli nenajdu. Ještě si dávám stealth. Dávám si stealth. Dej si stealth. 24. Narcelia mizí, já vám to přijde hrozně jak zvláštní, jaký moc velký problém to byla. Byla ta stěna vlastně a teď jak prostě jen tak vylejzá nahoru. Jako by se nechumelil a mizí v té tmě. A Hordur z ničeho nic tahá krumpáč a mlátí tam do toho a dělá rámu s okamení. Já se sednu a zkoumám hůl. Když si sedne do té mokré vody a kouká na tu hůl, která má obrázek toho Hordura, který je promočený, protože prší. Vidíš, jak se rozpíjí ten inkoust. Narcel, ty vlezáš nahoru a v pozadí, když jako vidíš ten... když vidíš tu propast, tak na druhé straně, ty jsi lezla na jakou stranu? Ty jsi lezla na tu stranu, kde jste byli, nebo do toho lesa, nebo na tu stranu, kde jste chtěli jít? No, tam je ten les. Ok, vylezla si. Tak vidíš, že na druhé straně, za tím lesem, jakoby jsou kempy. Mhm, tak já se tam, furt mi platí ten stelt. Jo, tak ale budeš tam... muset zase slíst a vylíst na druhý zdi. Tam připlížím. Ok, tak Narcela běží dolů, to se vidíte, akorát běží na tu druhou stěnu. Špatná strana? Nech je bejt. Dobře. Běžím nahoru. A ty tam vidíš jednoho muže, který víceméně je to klidná část těch kempů, jsou to kempy, které jakoby hlídají jenom víceméně, asi kdyby někdo nešel zezadu, ale jelikož tam je prostě velká rokla, která vlastně jakoby je rokle, je to díra, tak to nějak moc nehlídá. Vidíš, že hlídá jenom nějaký most, který se jim podařilo postavit. Vidíš, že tam je čerstvý most, který se jim podařilo postavit. Mm-hmm. Já chvíle pozoruju tu situaci, pozoruju ty lidi, co tam jsou a chci pozorovat, co tam je někdo, kdo se mi třeba nebude zdát úplně, kdo bude třeba zlej nebo ostatní. No a vidíš normální vojáky, kteří mluví řečí, kterou znáš, jsou většinou i v civilním oblečení, jakože mají nějaký košile, maximálně mají nějaký oštěpy a vidíš, že jeden z těch chlapů jde k tý rokli a začíná chcát. Ty rokle, který jsem já? Mhm, ale ne na tebe, jenom vedle jako. Tak já se pomalu šplhám na hru a můžu ho chytit za nohu? Pojď si. S výhodou. 19. A pojďme si hodit na sílu. 15. Ty ho bereš za tu nohu a jak ho chceš stáhnout, tak on začne chcát do vzduchu, všude letí ty chcanky, ale spadne na prdel. A sedí a kouká. Vidíš, že tam jako sedí, že jako nespadnul, jenom spadnul na prdel a sedí teďka jakoby... Tu vyšplám trošku vejš. Mhm. A takhle čapnu a rovnou se do něj zakousnu a slezu jako trošku níž. Ok, on je surprise, takže tohleto vlastně kolo jakoby nic nedělá. A ty teda jak seš nahoře, tak chceš ho strčit nebo ho chceš chytnout nebo co tak budeš dělat? Chci ho jako chytit rukama, zakousnout se do něj a jakoby ho stáhnout dolů. A počkej, ty jsi před ním nebo za ním teďka? Před ním. Jo, ok, dobře, tak to udělej, na trafu. Řekl bych i s výhodou, protože sedí. Jo, tak 21. Ok, ty ho chytáš. Opadáš s tím dolů. A co budeš dělat? Nedívejte se. Počkej, ty ještě letíš dolů. Letím... Chci se zachytit nohama, jo, tak počkej, nebo... tak to toho moc nedělám, to jako... Co? Počkej, já padám s tím dolů. Tak jako hustý moment, jako takhle já chytáš se... Letí s ním dolů, tak mu řekni, co udělat. Trošku sítě a zachytím se po tu stěnu. Vy vidíte, zahrajeme teďka váš moment. Hordu tam kutá, když si tam kouká na tu svoji věc a z ničeho nic někdo chčije. Co to, sakra? To nejsem já. Já vím. Aha. Fuj.
A když se potom podíváte nahoru, tak vidíte, jak v úsvitu toho měsíce něco letí dolů. A pak jenom z prdele vylítne ta pavučně. A vidíte, jak Narsely se jakoby dostane na tu stěnu. Toho týpka pouštíš, nebo co uděláš? Nedržím ho furt. A furt ho drží. A vidíte, jak tam nějaký týpek dělá. A už ho usmrtím a už si sníst. A vy vidíte, jak kouše. A jak vidíte ten úplně, jak vidíte tu siluetu a také tam lítá všude ta krev a je to hrozně drastický. Protože vlastně na to pořádně nevidíte. Až prostě Narsely pustí to bezhlavné tělo na zem. Pane tam týpek, který má oči protočený, takhle má vyžraný kus prostě těla. A co ty Narsely? Mě upadne krumpáč z ruky a spadne mi brada. Tam měla asi hlad. Slezu dolů, úplně. Tam. Nedívejte se. Dobře. A dojím ten zbytek. Taky Narsely to tam žere. Já jsem zaseklý a dívám se. Já se nedívám. A vidíš, jak je kompletně od krve, úplně celá červená je. A uvědomím si, že to jsem byl málem já. A vidíte, jak má velký pupek. To mi bodlo. To jsem potřebovala. Už jsem připravená. Podívám se na Krise. Tak jdeme dál. Podívám se na Hordura. Jdeme dál. A jdu plná energie. Dobře. Já se podívám, jestli neměl sebe nějaký zlaťáky. Ať se na cestěnkou. Perception? Investigation. Investigation. 15. Našel si u něj jojo. Jojo? Let's go! Okamžitě se s ním učím hrát. A taky dva zlaťáky. Kámo, nechcete někdo zlaťáky? Já jsem našel jojo. Ty se chceš rozdělit na zlaťáky. Umíš nějaký triky? Ne, nikdy jsem neměl jojo, ale až se naučím. Něco jako jojo. Až se ti naučím, tak ti to ukážu. Zkus nějaký trik. Tak. Já zkusím, já si pamatuju, že jsem jednou viděl takový triček, jak někdo pošle jojo po zemi, jakoby se kutálet a pak se prostě přitáhne. Tak to hoď, zkusím. Hoď si na představení. Člověk se rozbije. 19, bráko. On to hodí a přímo před tvým obličejem se takhle zastaví to jojo, a udělá a pomalu se vrátí zpátky. Puš mi to. Ne. Já mám fakt trik. Jestli to rozbiješ, tak nebudeš dělat nic jiného, než že budeš hledat nový. Rozumíš mi? Nechci to jo. Nedej mi to kámo zkusit, ale tohle ti... No dám, ale jestli ho rozbiješ, ale však, tak myslíš, že než nový. Však se tady ukradl nějakému mrtvému týpkovi. No to je úplně jedno. Já jsem nevěděl, že tady jsou joja. Kdybych to věděl, tak už si dávno jedno koupím. Já to nebudu dělat, já to vrátím. Ne, dělej, já to chceš vidět. Ty chceš nový jojo. Ne, já ti to věřím. Dobře. Ty to zvládneš. Dám mu guidance. OK. Já tady mám hrozně moc zajímavých věcí na ty desce, proč se na to koukám? Tady mám vyloženě lektvary, kámo, proč jsem se tady nalepil a koukám furt na internet. Tady mám všechno, ty vole. 21. Tady mám cenu piva, kámo, vole, proč to řeším? 21. Chtěl bych udělat pyramidu. Vidíš, jak to vezme a začíná tam pyramidu s jojem. Začíná ne, tam nějak, prostě nějaký slovo. Nějaký míchat nějaký věci prostě, ty to lanko. A pak dělá s těma stringama. A pak ti ohromil. Aha. Nic moc. A pak udělá to, jak to pustíš a vrátíš se zpátky a předám to. Ale jakože to bylo fakt jako nic. Nic moc, já mu to vezmu, otočím se k němu zádem a začnu zkoušet, jak to dělat. Mám jdete a narazili a je od krve s pupkem venku. Můžu se napsat, že umím s jojem dělat pyramidu? Jo. Děkuju. No píči, divný perky. No a vy přicházíte k obrovským velkým kamenným dveřím, které jsou obrostlé tisícemi růží. U vchodu je obrovské množství růží, které... Ale uhýbá Narsely, když přijde. Ty růže mi uhýbají? Vidíš to? Můžu se na tebe sednout. Já vím, že jsem ti slíbil, že to jako dělat nebudeme, ale tady chápeš, že to ale asi... Ale se unesou oba dva. A tak běžte za mnou, ne? Když to uhýbá mě, tak to bude uhýbat i vám, když budete za mnou. Hruda jdi první. A pak se říct, jak budete couvat. Tak jo. A nebo...
Já skočím na Narsely a teď půjdeš za ní. Já se omlouvám, ale nechcete tady lidi se riskovat. Ale já teď nechci, aby si za mě byl. Fajn. Tak tady, ne, to se nebar špatně, ale já nevím, co se tady bude dít a nechci, aby nás něco překvapilo a budeš mi na zádech. Jezdec. To mě bude jenom oslabovat. Já potom se skočím. Jo, tak, ale než když mě tady žahne nějaká růže. Tak buď opatrný, koukej se, kam šlapeš. Já se chytnu Narsely za prdel a půjdu těsně za ní. Mhm. Já jdu taky. Sorry. Co ti šlo padu prdel hrozně moc. Ona je velká, ne? Jo, můžu jí vedle taky? Můžu jí vedle hodura, oba dva takhle? Tak jdeme Narsely. Ty jsi to vybrala. Ty růže dělaj. No, já jsem úplně přimáčknul ten zadek. A vyzáří to. Vyzáří to. Prostor, kterým se dostáváte až k těm dveřím. A ty vidíš v těch dveřích, že nejasná silueta, která ti dělal teďka, dává smysl. Mm-hmm. Tak já... Silueta otlačená, prostě otlačeněná. Já nic nevidím přesně Narsely. Otvor? Otvor. Otlačeně. Otlačeně. Dobrá otlačení. Ty vole, tohle je vážný moment. Promiň. Jste připraveni? Já spoza toho zadku nevidím, co se děje. Zkusím otevřít ty dveře. Takže buďte připravený, kdyby se stalo cokoliv. Já se trochu přikrčím. Tak vytáhnu si ten svůj náhrdelník. Co dáváš od ruky? Z krku? Mhm. A přikládáš ho k těm dveřím a vlastně při přiložení zazáří ten amulet, protože měsíční světlo zamíří přímo na ten amulet, tvoří takový světýlko, jako by se úplně to světlo posunulo, zamíří na ten amulet a ten promění všechny ty růže, co jsou okolo, na stříbrné, nehybné květiny. Vypadá, jak kdyby byly, jak kdyby se změnil na stříbro. Prostě přestanou se hejbat a ty dveře jenom udělají. Před vámi se otvírá velký temný tunel, ze kterého cítíte nádhernou vůni růží a ve vzduchu lítá místo prachu pil. Snad mám alergii. Co budete dělat? Já se snažím jít nenápadně, takže strávám stealth. Stealth, nejsi stealth. 23. Jdeš. Co vy? Taky. Já taky. Dám si guidance. Dáš mi taky guidance? Můžu to použít takhle? Můžeš to použít na sebe, pak to můžeš použít na něj. Jo? Takže jako zvlášť, no, neříš se. Čekaj, ale já se hážu nevýhodou. Natural 20, dobrý, nepotřeba jako tvůj guidance. Víš, jak Chris ještě předtím, když ty tam čachruješ, tak jenom mizí. Ve tmě. 9. Vy jdete perfektně potichu. Narsel, tebe normálně... Ty nevíš, kde je Chris? Ty ho nevidíš v té tmě. Pak se otočíš a furt ho nevidíš, ale potom... Jako víceméně o tebe jak mi nějak drkne, aby jsi věděla, že tam je. Ale za váma jde ten hordu a ten dělá... Cink, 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 cink. A že si zjujem a takovýma věcma ještě. Hodora, takhle ne. Schovej to, jojo, do prdela. Sorry. Stačím ho do kapsy. Vydete pár minutek, šlapáte na růže, který vám ale uhejbají a pomalu se měněj vlastně na ty stříbrné růže. A na konci tunelu nacházíte dveře, nebo dví spíš dveře, vchod, který je zarostlej těmi růžemi. Těma stříbrnýma? Normálníma. Takže jako jsme otevřeli dveře a teď budeme řešit druhý? Je tam zase nějaký zámek? Ne, je to prostě zarostlý. Ale pevný stonky tam jsou. Řekni, co otevřou Narsely. No, zkus to ty Narsely. Nejsi v ohrožení od toho. Nebo aspoň to tak vypadá. Otevřít jako, mám strhat ty růže? Zkus je prostě otevřít, ne? Mají kliku ty dveře? To je zarostlý. To je jak kdyby tady byl prostě jenom jako oblouk a jsou zarostlý růžima. Vidíte, jak prosvítá. Neprosvítá světlo, ale vidíte, že zatím jsou mají díry. Ale jsou to prostě určitě růže. To netrhej. Řekni, ať ustoupí. Je vidět skrz ty
Lehoučce. Mhm. Tam podívat, nakouknout, co tam je vzadu? Vidíš tmu. Aha. Vidíš hrobku. Hrobku? Já to zkusím ozářit světlem. OK, co vystřelíš? Světlo. Jo. Vy tam vidíte světlo. A nevidíte úplně perfektně, co tam je, protože to jsou jako malinký škvírky, ale vidíte, že to je prostě hrobka. Že to je stará hrobka. Která krypta. Všude má růže. To může být hrob? Chci prozkoumat to v okolí toho vchodu, jestli tam třeba nejsou nějaký znaky nebo... Jsou to normální růže, úplně stejný jako byly před, ale jsou jenom jako zarostlý u toho vchodu prostě. Když tomu přiložíš ten klíč, tak se nic neděje? No, zkusím tomu přiložit ten náhrdelník. Ze stříbrně otevřou se. Tak... Jdeme dovnitř. Dobrý den. Já se zbavám, že tady budeme dlouho teďka. Ty jsi říkal, že tam není žádný zámek, tak mě to zmátlo. Tam je tmá, viď? No tak ono to jako odhánilo ty růže, jakoby. Je tam tma, ale vy jako vidíte v šeru, takže jako černobíle vidíte, ne perfektně, ale teďka jak tam Chris vlastně poslal světlo, ty jsi poslal jaký světlo, no má light? Light. Na nějaký předmět? Na tu hrobku, tak jako jak tam toto světlo tam letí a třeba na zeď prostě na jedno místo se rozsvítí. Já bych chtěl ještě použít... ten Continual Flame na... svoje kladivo. Mhm. A jako to tě hoří teďka? Nebo to je jaký světlo, Continual Flame? No. Myslím, že to se to má dávat na něco, protože to je torch. Jo. Je to prostě jako torčka, ale nedělá to žádný teplo a nespotřebová to žádný oxygen. Bílej oheň. Rozáří místnost, máte tam pěkný světlo. A ty si hnedka, Hordure, všimneš, že na podlaze jsou zvláštní jakoby, nejsou to dveře, ale vidíš, že ta podlaha je taková nestála, že to vypadá jako něco, co by se mohlo propadnout. Jsou dvě za sebou. Nehybejte se. Marcela, vidíte, že tam jde a těsně předtím se zastaví. Přehodila jedna. Podívejte se na zem. Může se to každou chvilku propadnout, mi přijde. To bude nějaký hlavolam. No hlavně tam nesmíme jít asi všichni najednou. Jsou tam nějaký symboly na té zemi? Ne, je to normální podlaha, ale vidíte, že tam je nějaká padací podlaha prostě. Já se chci... A jsou tam... Narsela mi chodí tam... pozdě, ne? No. Chci to být pozdě, chci vzít... Je tam potom... Je tam strop? Je tam pak nějaká i pevná jako plocha, kterou třeba vidím. No jako jsou tam zdi a strop. Nemyslím jako normálně podlaha. Jestli jo, ty podlahy jsou normálně na jakoby velký čtverce, jakoby má podlaha prostě. A dvě z nich, řekněme, že byste to nemohli přeskočit, tak dvě z nich jsou takhle vlastně nestabilní. Vidíte, že mají trošku jinou barvu. Tak prostě vylez nějak na strop a pak se slaň. No, já jsem chtěla vás jako odnosit na ty bezpečné jako podlahy. My tomu se nemusíme všichni na ty hrobce, ne? Ne, chcete? No, tak já se tam... Vy chcete počkat tady? Tak jak je to daleko od toho? Co? No, ta hrobka od nás teďka, jakoby, kdyby tam přelezla. Vy jste v té hrobce a ta hrobka na vás působí jako obrovský labirint už teďka. Vidíte, že to prostě je dlouhý dál někde. Aha, já už chci, že už vidíme nějakou hrobku. Ne, vůbec. Hrobka je prostě celkově. Hrobka není jakože rakev. Hrobka je prostě, to se říká. Aha, tak jak říkal, že to dal na tu hrobku, to světlo, tak já jsem myslel, že tam je fakt nějaká rakev. Já taky, já jsem tam dělal rakev. Ne, to bylo. Tak jako rakve tam bude asi všude možně, že jo, ale jako světlo. Takže to jako prostě vstup do nějaký labirint. Nějaký prostě obrovský hrobky, katakomby nějaký. Aha. Krypty. Takže když se podívám takhle třeba kolem těch stěn, tak tam jsou třeba nějaký pevnější jako ty podlahy, nebo tam je to taky nestabilní? Stěny a strop je v pohodě, jako a tam jsou růže. Tak kdo chce jít první? Koho přenesu první? Já klidně půjdu. Jo, tak já si vezmu Hordura na záda a takhle s tím náhrdelníkem
Zase, já můžu mít ruku dopředu, takže... No jasně, hordu se drží tebe, to nedržíš jak dítě. Já to no. Dochází, že se držím těma nohama. Takže jdu a chci ho přenést teda na to bezpečnou půdu. Ruži ti uhejbaj, mění se ve stříbro a ty přineseš hordu na druhou stranu. Hordu dopadne. A jdu pro krysa. Trošku nejistě, bojím se, aby se nepropadlo, ale dobrý. Po co pitáváš tam, zjišťuješ, že to je stabilní podlaha. A jdu pro krysa. A udělám s tím to samý. Tak, to samý. Přijdeš s krysem na druhou stranu. Tak. Vy jste vyvázli. Vidíte, že... No, nevíte, vy nevíte, co to mohlo být. Nevíte, co tam mohlo být, nevíte, co vás mohlo zabít, nebo co se vás mohlo ukrýt. Ale já bych to nechal tak, nebudem to zkoušet. Kdyby nás někdo pronásledoval, tak tady zahučej. Jo, určitě. Já to nechci no. Pokoušet. Tady jdeme dál. Máte někdo louči? No, mě svítí jako louče toto. Nemám louči, ale mám ale... The Dancing Lights. Mám ještě jednu. Podáš mi jednu? Jo, mám si. A podám mu, zapálím mu ji křesadlem a dám mu ji. Tak jo. Tady máš. A jak půjdem? Mrsila první a my za ní? Jo. Asi jo. Tak jo. A já bych chtěl jít tak, že se budu přidržovat rukou na Rasely, ale budu se fejsovat takže dozadu. Takže první na Rasely a ty jsi druhý a Hordu je poslední? Nebo jak to je? Já bych chtěl být takže, tak my jsme vedle, že jo, takhle na Rasely a já se držím její prdele, ale jakože jenom takhle jako jednou rukou. A... Je to pavouk, kámo. A koukám na ten jakoby, odkud jsme přišli, takže koukám dozadu, aby nás nikdo nepronásledoval. Dobře, oni ale jsou ty chodby docela úzký, takže budete asi muset být jako spíš za sebou teďka. Okay, tak to já můžu být uprostřed, prosím. Děkuju. Kápuji poslední. Dobře, tak to krejte zadu. A vy přicházíte do velké místnosti, která tam má nádrž. Má to něco jako bazének takový, nádrž. A ta voda je křišťálově čistá, je uzavřená a dohoře tam jsou zapečetěné. A vidíte u toho jakýsi oltář s vědrem. Počkej, takže vidíme místnost, kde uprostřed je... Je nádrž. Nádrž vody. Vodní nádrž. A takhle na jedné z těch zdí jsou dveře, které jsou uzavřený. Fakt jsou uzavřený, jakože není tam klika nic, je to prostě uzavřený. Vidíte, že prostě je to hrobka uzavřená. A je tam nějaký oltář, na kterém je dřevěný vědro. Obyčejný dřevěný vědro. Tak já vezmu to vědro. Bereš druhý to vědro? Počkej tu. Čekám. A vidíš, že je, že se ti vlastně na tom oltáři takhle začne psát písmo. A napíše to. Jen ti, co naplní vědro a sáhnou si na úplné dno, ukojí moji žízeň a mohou jít dál. Tak plň, vole. To budou samý zkoušky teďka. Naplní vědro. Jen ti, co naplní vědro a sáhnou si na úplné dno, ukojí moji žízeň a mohou jít dál. Naplní vědro a strčím ruku na dno vědra. Naplnil si vědro tou nádrží? Jo. Tou vodou? OK. A strčím ruku na dně vědra. A v tu chvilku slyšíte. A ta voda se začne zvedat. Dveře za váma se uzavřou a vy jste v místnosti a ta voda se zvedá. Co budeme dělat honem? Nějaký plán? Používám waterwalk. No, dá se to pak zrušit? Jo, je to koncentrace, ne? Myslím. Okej. Kurva! Já to rozmačká, ty vole. To rozmačkalo. Pane. No, tak honem, ten waterwalk. Jedem. Použil jsem ho. Tak jo. A ty dveře jsou furt zamčený. A vylezete na tu hladinu, která pomalu se zvedá. Ty dveře jsou furt zamčený. Jsou zamčený a zavřeli se i za váma tam ty dveře, takže jste tam uvězněný. Chci se pořádně porozhlídnout kolem, co vidím, stěny, něco. Nic, vidíš zdobený stěny, na kterých jsou růže, které se hejbou, ale nejsou důležitý. Vidíš tam nějaký ornamenty, víceméně zdobení, aby ta stěna vypadala, ta hrobka vypadala vlastně jako nějak jako hezky. Ale jediné, co vidíš, je ta vlastně ten oltář, na kterém bylo to vědro a toho krysa, jak má takhle tu ruku v tom vědru a spustil tím ten mechanismus. Z čeho jsou ty dveře? Co? Z čeho jsou ty dveře? Z kamene jsou všechno. Jsou prostě stejně pevný, jako byl pevnej ten s tou růží. Ok, co bylo ještě jenom napsané na tom oltáři? Jen ti, co naplní vědro a sáhnou si na úplné dno, ukojí moji žízeň a mohou jít dál. Možná se musíme dole se musíme dotknout.
No, možná se musíme prostě potopit pod vodu a... Můžeš potom ten water walk vykouzdit znova? Můžu, no. Okay, tak ale jdeme. Nás to vytáhne automaticky nahoru. No, tak jdeme. Tak jdeme. Takže ruším water walk? Jo, dokud to není úplně nahoře. A nemusíme ho třeba vypít? To vedro? Takže se dosáhne. Ne, mám ho naplnit, ne, nevypít. No. Můžu zkusit potom. Tak jo, tak to zruš. Zruším koncentraci. Já se rychle potopím. Po těch pár centimetrů propadnete. Já se potopím a plavu dolů. Tam je ještě málo vody, to máš tak pokotníky zatím. Dotku se dna. Nic. A šel, jak jsem naplnil to vědro, tak to bylo... Co to bylo? Z čeho jsem to naplnil? To byla nějaká vanička? To byla prostě nádrž, tam byla prostě normální nádrž, jakoby v zemi. Uh-huh. Což byla jako, představte si takový malinký bazén, který byl takový průz záležitě pro děti, jakoby. Tak se dotknu tam dna. Dotkne se nic. Jdu na to špatně, panově. Pam, pam. Mic check. Jedna, dva. Wow, wow, wow. Zkusím já naplnit to vědro. A... žádnou rolu na to dno. Nic. Zkus to teda vypít. Já to zkusím pít. Jen ti, co naplní vědro a sáhnou si na úplné dno, ukojí moji žízeň a mohou jít dál. To je psychologická hra tohle. Co jsem vymyslel já tu hádanku? Jen ti, co se dotkou... Jen ti, co naplní vědro a sáhnou si na úplné dno, ukojí moji žízeň a mohou jít dál. Já jsem se napil. Já se chci podívat, jestli tam není třeba v té nádrži, jestli to není hlubší než ta podloha. Ne, obyčejná nádrž. Nenacházíte nic. Všechno jako stejně... obyčejný, jenom rovně. Se zvedá hladina. Vypiju to. Máte to po koleni. Co chceš vypít? To vědro. V tom vědru, to byla voda, kterou jsi tam nalil ty. Tak si vypiju. Vidíte, jak začíná pít vodu. To napadlo na Arcelu, tak to zkouším. Jen ti, co neplní vědro, sanou se na úplně dno, ukojí můj žízeň. Já jsem se napil a sám tady na úplně dno. Tak to je super. Tohle, by the way, v téhle hrubce je takových věcí, takže tohle do skleně může být poslední váš moment. Ty vole, jen ti. Řekni mi to ještě jednou, prosím. Jen ti, co naplní vědro a sáhnou si na úplné dno, ukojí moji žízeň a mohou jít dál. Co je úplné dno? Já zkusím naplnit to vědro a začnu vzpomínat, co jsem asi nejhoršího udělala. A vzpomenu si teda na to prokletí týlo, jak jsem vlastně přemýšlela nad tím, že no, prostě nedělala jsem dobrý věci kvůli lot a vzpomenu se na to, jak jsem se cítila hrozně kvůli tomu a začne mi to být strašně líto, co jsem dělala. Mhm, to je dobrý, nic to nedělá. Nic to nedělá. Jak jí nechal ještě, ne? Ty vole. Já jí vezmu to vědro, naplním ho vodou a ponořím do toho hlavu a zůstanu v tom, co nejdíl. Vidíte, tam je ten Arcelé úplně v hajzlu, přemýšlí, tečou slzy, hodu toho vezme, narve do toho tu hlavu. A držím sem pod vodou prostě, co nejdíl to jde. To je dobrý. Máte zatím vodu po kolenou. To je chytrý nápad. Nic se nedělá? Ne. Ale ještě si jsi naplním dnu. Nic. Ty vole. Odkud se napouští ta voda? Takhle z toho toho, z tý, z toho bazénku. Mm-hmm. Ještě jenom poprosím o hranku. Jen ti, co naplní vědro a sáhnou si na úplné dno, ukojí moji žízeň a mohou jít dál. Řekněme, že ta voda se že to nevytýká jen z toho bazénku, ale že třeba i nahoře ve vzduchu jsou nějaký trysky, který teče voda a tak dále. Jo. Je to prostě voda všude možná, aby to zaplnil tu místnost, aby se utopili. To je jenom psychologická hra, nás to nezabije. Jen ti, co naplní vědro a sáhnou si na úplné dno, ukojí moji žízeň a mohou jít dál. Kam se a nemá to být třeba... Nevím, co může být úplný dno? Nebo spíš, že třeba naše slzy to mají naplnit, nebo já nevím. Víte, Hordura, jak už to má popas. Hordura? Co tě napadá? Ty jsi modrý trpaslík. Hm.
ten tvůj divný prsten asi nepomůže, co? Já vyleju to vědro. A použiju na něj spell create water. Nic to neudělalo. Jsi předal. Super. Takže mě došlo, že nikdo neřekl, že máme naplnit to vědro tou vodou z toho, jakoby, víš. Máme jenom naplnit vědro. Ale plně to máme naplnit něčím jiným než tu vodou. Já jsem myslel, že to mají být třeba slze, no, ale to by muselo být strašně moc slz. Jen ti, co naplní vědro a sáhnou si na úplné dno, ukojí moji žízeň a mohou jít dál. Já se na ně podívám. Vyleju to vědro. Ne. A... Ne. Nějak si tak jako chytnu si to a proříznu si žíly. Kudlo. Začíná ti týct krev a naplňuje tu vodu. Víš, ale že pomalu. Já tam přidám. Hordur, ale my nejsme úplně healeři. To by měl udělat někdo jiný. Ale cítíš, jak kdybys to dělal správně. Já ti tam přidám, ať to máme rychleji. A řízu se taky a, ne, a taky tam začnu kapat svůj krok. Ty přestáváš cítit, že se to dělá správně. Aha, tak. Tak. Já čekám se obvazama. Co myslíš? Funguje to? Jo. Tak já tam se jenom plácám po rameni. To musím vydržet. A jsem připraven s obvazama. Mám když tak v batohu heal poušny. Dobře, tak já dám ruku pryč. Ty vidíš, jak to naplňuješ fakt pomalinku, to vědro je velký a potřebuješ ho naplnit víc. Hordur, já myslím, že... Proříznu si druhou ruku. Teče ti krev jako blázen. A teče to, ale dost pomalu. A vidíš, že hladina se furt zvedá. Myslíš, že musíme ještě? Máš tu svoji dýku? Mám. Nemám. Já vytáhnu to svoji dýku. Dýku a Hordur, myslím, že musíme ještě. Jako, tak nevím, někdy mě pořeš. Já nevím. Já mu takhle nad hrudníkem udělám takhle řeznou ránu. Vidíš, že teče, ale furt to není dost. Vidíte, že jste dali takřeba tu čtvrtku toho belíku. A když jsem to ti tam přispívala, co se cítil? Že to fungovalo, že tam bylo to... Já myslím, že... Ty máš čtvrtku HPček pryč teďka. Já si myslím, že asi oba víme, kam to spěje. Musíš si sáhnout na úplný dno. Jseš ochotný to podstoupit? Hordur má vodu už prsou. Narsilo, drž ten kýbl. Pomůž mu to držet. Držím. A já... Kár, Hordur, ty máš pocit, že za chvilku se utopíš, že jsi jako fakt už nízko, protože ta voda už je jako, už je hodně blízko a je pro tebe těžký tam jako tu krev dávat, za chvilku se to začne řadit už s tou vodou, takže potřebuješ vyzvednout. Prořízně mi tepnu. Já si nejdřív dám teda ještě na ten water walk, aby mě to ten spell mě má vytáhnout na tu vodu. Jo. Dáš to na vše nebo na sebe? Asi můžu na všechny, dám to na všechny, ať nás to vytáhne a já se jakoby sednu víceméně na tu vodu, okay. Jak na zem prostě. Hordur, dej ruce do toho kýbla, do toho kbelíku. Já dám ruce takhle, do toho kýbla. A Narsilio, ty sleduj hladinu. A zase tyhle ty ruce už ti krvácej, tam už se zříznul, řekněme, tak teď bych chtěl asi něco jiného. Jako jinou, tepnu. Protože ruce už jsi zřezal, tam se zřezal předtím, že jo? To já nevím, kde kurva tepne. No, tak vyjdeš tam celý do toho kýbla? Tak já vole zvednu nohu nad kýbl, no. Hordur, ty vole. Přesně, nad stehno, nad ten kýbl dej. Tak jo, tak řízneš do stehna. Ok, řízneš ho. A vidíš, jak velký proud krve naplňuje kýbl. Okay. Sleduj hladinu na sebe. Sleduj hladinu. A já otevírám health potion. Otevíráš health potion a... A se jak se plní ten kýbl. Jak se naplní ten kýbl a vidíš, že Hordur je malátnej. Furt nějak strkám, aby bylo převědomí. Máš fakt to jedno HPčko teďka. Dávám health potion. Dávaj ti health potion. Hladina padá dolů, dveře se otevřou a vidíte úplně zdevastovanýho Hordura. Co si máš nějak házet na ten potion, nebo ty si hážeš na potion? No, ty si hážeš na potion. A kolik je, že to je? Krysi, ty si to pamatuješ? 2d4 plus 2.
Dáváš ten... Ten healing nebo greater? Který jsi měl? Já mám ten... ten můj, jo? Ten greater jsi měl, ne? Jo, myslím, že ten greater, no. Tak to je 4d4 plus 4. 4d4 plus 4. Co jsi to dal? No to je jedno. Nevím, co jsem to za to. 4d4 plus 4. Jo. No, jinak Baru není poplakaná, protože bychom na ní byli zlí, ale protože jsme si mysleli, že už se to celý posralo tady. Tak jsme byli trošku emočně napjatý. 14. Ne, že bychom se hřvali, ale spíš jsme plakali. 14? Mhm. Okej, ty tvoje rány, který máš, se ti vlastně začínají srůstat, ne úplně, ale jsou jako furt ještě víceméně jako takový čerstvý, ale už srůstají pomalu. Hruda, jsi tu? Jsi tu mezi náma? Jo. Srčím do něj pořádně. Jo. Počkej, třeba se ještě vylečit. A dám si asi healing word. A já pozoruji, jestli se otevřely nějaký dveře. Otevřely se ty dveře před váma. Před váma je další místnost, do který se můžete vydat. Ty vole, na tohle si musíme dávat pozor. Já tak cure wounds si dám. Mhm. Co máš další, může čekat, máš příště nějaký musí, kouzla? Příště musíme odhadnout. Kdo se hodí na tu situaci? Tohle už se nesmíme dovolit. To byla blbost. Dalších 8 HP ještě. Takže máš kolik? Máš... 22? 23. Máš ještě furt nějaký kouzla? Už moc ne. Poslední dva spely mám. Poslední dva spely, Zvládneme ještě místnost? Jdeme dál, dáme ještě... Zkusíme se dostat ještě dál, ne? Uh-huh. Já nevěřím tady tomu jezírku, já se bojím, že se to začne znovu plnit. Tak jdem těmhle dveřma. Proč první Narsala? Jdu první a dávám si stealth. Jedna. Jo, Narsala je zakupné, protože je tam kluská podlaha. Spadne. Ale nepřijde ti, že by si něco vyvolala nebo spustila, ale když vcházíš vlastně do té další místnosti se podívat, když tě bolí noha, protože se spadla, tak tam nacházíš tři pedestály, na kterých stojí tři lektvary léčení. Ale můžete se taky i vydat doleva a doprava. Nikdo vás nedrží v této místnosti. Tři lektvary léčení? Mhm. A jsou to určitě lektvary léčení? Já bych se chtěl podívat, jestli třeba nahoře není nějaká pas, nebo něco okolo toho, protože něco tam je prostě sas. Hoď si na investigation. 7. 7. Když se koukáš nahoru, tak tě fascinuje, jak moc velký strop to je. Moment, Marcelo, tak já to tady projdu, počkej. Udělám úplný scan. Scan. Okolí. Taky investigation, hoď si. 10. 10. Nic nenacházíš, bohužel. Vidíš jenom ty dva lektvary, který vypadají jako greater. Help potion jsou prostě větší. A ty, jsou dva nebo tři? Tři, promiň. Nepočítali možná s tím, že to budeme potřebovat? A myslíš si, že... Jako já můžu zkusit hodit kůstky. Ale můžu jenom k jednomu, já to můžu použít jenom jednou denně. Tak to hoď k jednomu. A co, když to bude špatný, co budeme dělat potom? Tak víme, že na to šát nebudem. OK. Tak, no ale počkej. Ty píče, ty dneska kástíš jedno za druhým, ty no. Jo, počkej, to máš jako kouzlo. Jo. No tak to nepoužij. To nedělej. To ne. Nebudeš plýtvat teďka kouzla. To nech já něco vyzkouším. OK. Tak jo, já si vyložím deku pod ten jeden potion. A ustoupte všichni. Počkej, jak pověš to správně, jako máš takhle ty pedestály. Takže jsem pedestál, no? Tak to chci dát takhle okolo toho pedestálu. Okay. Jo, že to jako obejme. Okay. Jo, ustoupte všichni. Já ustoupím. Vytáhnu si svoji hůl. A konečkem ty hole si strčit ten potion, aby spadl na to deku. Tuf. A nahoře slyší. Pryč. A v tu chvilku, jak než to pryč, utočí se gravitace. Vyletíte na strop a jste na stropě. Pro mě žádná změna. Super, bomba. Narcelo, běž to zkusit vrátit. Ty můžeš jít po stěnách líst. Tak zkusím teda
teďka... Hlavně to nerozbí. Sorry. Když ty lektvary tam furt jsou normálně, jenom vy jste na druhé straně, že se změnila gravitace. Ty lektvary jsou úplně stejně. Takže pro nás se změnila gravitace. Mm-hmm. Zkusit, Narcelo, položit ten lektvar zpátky. Počkat. Takže teďka... My jsme na stropě. Jste na stropě a máte to. A podlaha je taky jakoby na stropě. Nebo my jsme jako na stropě. Ne, jenom na nás to jenom ta místnost nahoru. Je furt stejně, jo, jenom my jsme nahoře. Ale vás to táhne, takže pro vás najednou je přesně jakoby strop ta podlaha. Jo. Vy máte jako změněný smysly. Já myslím, že se to celé otočilo, ta místnost. Ne, ty lektvary tam jsou furt stejně. Jo. No se jo, vrátíš tam? Prosím. No, já to tam zkusím vrátit. Vrátíš to tam? Vypadáte dolů? Jo, do. Fola. Počkej. Tohle se mi vůbec nelíbí. Dobrý nápad s tou dekou, že se to nerozbilo. Jak bychom byli v piči. 5 damage dostáváte oba dva. Okay. Vypadáte na prdel. Jo, sorry, to mi nedošlo. Spadnete dolů. Pohodě. Tak doprava nebo doleva? A myslíte, že nemůžeme jenom vycucnout třeba ten health potion? To prostě bude jenom se otevřeno. To jakmile změní se trošku váha. Jo, okay. Taky mě to napadlo, ale já bych to neriskoval. Dobře. Indiana Jones type shit, you know. Jsem to jasně pamatuju, takže nevím. To je jak měl... Jak... Nahradí rychle. Jo, rychle. Takže, levá nebo pravá? Nemáš vůbec ten prázdný flakónek? Ale to... S tou grey... Ne? Že bys to třeba naplnil vodou, nebo tak? No. To jsi měl ty ten flakonek, co si dal Hordurovi. To byl Hordurův flakonek. Jakože chceš to fakt zkoušet? Takhle, když se zkusí Narcelia a my budeme mimo místnost, tak ona jenom... Tam jsou za náma otevřené dveře ještě zpátky. No, tak ona jakože víš co. A je tam furt dávána s tou vodou? Mhm. No. Tak já vezmu ten prázdný flakonek od toho Great Potionu a jdu ho naplnit tou vodou. Mm-hmm. Ty jsi říkal, že tam jsou taky Great Potiony? Mm-hmm. Tak ho naplním vodou a dám ho Narcelii. Mm-hmm. Vypočítej si to, aby to bylo stejně. Tak zkusím to co nejvíc odměřit, aby... Jak to uděláš, aby si poznal, že to je stejně? No, prostě... Je to stejná hlavička, řekněme. Stejný drobce. Naplním to a... Zkusím... Upijej trochu vždycky. Já to naplním úplně hodně a půjdu k tomu. Nepokládej to na to. A... No, já si to třeba přidrž u toho. Asi na ruku si to položím vedle toho a budu se snažit co nejvíc porovnávat. Já mu dělám pedestal, já se tam jakože skloním, aby se to tam mohl položit. Ale nebudu to opírat o ten sloupek. Chci to vedle toho jenom porovnávat co nejblíž, aby byly si ta hladina. Okej. Okay. Stejně. Jo, to se ti podaří a máš to teda odměřený stejně. A my to tady vyjdem z Narcelii a my jdem zpátky tam do té místnosti předtím. Tak já to... Musíš to fakt Narcelii rychle vyměřit. Takže to máš to. To máš na slide of hand, ne? No, vyzkoušej to. Slide of hand? Mm-hmm. Tak 18. 18. Jako ty to uděláš nedostatečně rychle, takže ti to zvedá, ale jakož jsi vlastně připravená na to, takže tvoje nohy jsou jako styky na tom stropě víceméně, podlaze, takže to tam jako přehodíš a ten mechanismus jako udělá jenom a v pohodě. Nice. Mm-hmm. Hordu repí. OK. Kolikže to bylo? 4D4 plus 4. Kolik to bylo? Ty jsi hodil 4, 4, 8, 4 a 1. 8, 12, 13 plus 4, takže 17. A když mám to následivní život, takže ke každému healu mám těch plus 3, když healuju, tak tohle se na to nepočítá. To je to, když ty healuješ. Mhm. Ale ne, když se healuješ. Kolik to říkal? 17. Tak, a teď bych udělal to stejný s tím flakonkem. To zbytkem? Teď se to pokoušet ještě? No tak jo. Já jdu zase udělat stejný proces, zase to naplním. A já mezi tím přesunu tu deku, tomu dalšímu. Nemusíte se ně rolovat, to se podaří. V pohodě máte dva teďka poušny vlastně.
počkej, vychází to jeden. Takže ale uděláte to, takže máš jenom jeden. Budeš ho pít teďka? Ještě? To bych nechal. No a já mám ještě jeden v baglu, ještě jeden great potion. Kolik máš životu? 35. Maximum máš? Ne, maximum 49. Tak se k nás ještě napíj, ne, či? A vezmu ten třetí. No jasně, nenechám ten jen tak. Tak já ho zase vypiju. To je zároveň zvrát, kámo, jestli s chvilkou byl mrtvej, vole, teďka tady to píče pletvarama takhle. 6, 9 plus 4, 13. Takže 35, znamená 48. Ty jsi Mike puse. Jo, sorry, já jsem počítal. Takže 48, full bez jednoho HP a jdu udělat opět znovu proces, naplním flakonek vodou a Narsila to zase vymění za ten třetí. Dobře. Takže já se asi nechám u sebe a mám teďka u sebe dva great potiony. Nice. Jeden jsem měl předtím ještě. Vidíte, jak jste ojebali kryptu, jestli přijde někdo další, jak bude zklamanej. Oni úplně, proč je tady voda? A ještě potom předtím, co museli udělat do prdela. A oni úplně, detect magic. Hodí kosti. Co? Nevím. Nic. Tak jo, tak tohle to bylo pozitivní a teď si můžete vybrat, jestli pojete doleva nebo doprava. Já bych si hodil mincí. Hodíme si mincí. Yes. Ano, bude prava. Uh-huh. Ano, ne, doleva. Snad to nedojebu. A je to no. Takže leva. To bylo? Levý. Uh-huh. Jo, využil jsme mincí. Tak, vy přicházíte do tunelu, který, je to vlastně nějaká místnost, budete té místnosti, a pak jakoby, kde to doleva, jako, hnedka je jakoby prudká zatáčka doprava, kde vidíte takový dlouhý tunílek a tam vidíte odbočku, anebo to pokračuje úplně dozadu. A... Mám lost. Co? Že jsem se trošku ztratil. A to asi účel. Řekněme prostě, jdete doleva, aha, tady končí, tady slepa, jdete doprava. A tady pak vidíte dlouhou vlastně uličku, kde uprostřed toho, jakoby uprostřed je taková odbočka, taková víceméně, dá se říct, docela surově vytvořená. Je to spíš jako vypadá tak, kdyby tam byla jeskyně. Aha. A potom buď můžete jít jako zabočit, anebo pojedete přímo dozadu. To podíváme se. Tam u té odbočky nevidíme žádnou místnost, to je zase další cesta, jakoby. Zas tu... Do té odbočky nevidíš dál, to bys musel potom se přiblížit. Ty jako buď vidíš úplně dozadu, anebo vidíš tam, že nějaká odbočka, ale nevidíš, co tam je. Vidíš, že tam něco někam to pokračuje. Chápeme se? Tak se nebudu dělat k té odbočce, ne? Taky vydal odbočku. Jo. A když bych šel jako se podívat, jestli tam, co tam uvidíme, a pak uvidíme. Tak jdem k odbočce, abych chtěl pomalu našlepovat a koukat na strop. Kdo jde první? Já jdu a dám. Ty jsi řekl, že jdeš první, jo, viď? Jo, řekl jsem. No. Tak, jak pomalu našlapuješ, naštěstí, tak jsi stisknul nebo šlápl na pressure plate a v tu chvilku vystřelila šipka. Několik šipek, ty tě trefily, psal si jedna damage. To byly ty... Ale hoď si Constitution Saving Throw. Co to bylo za šipku? Prostě šipka. Zase takhle ty si šlápnul a ze strany. Jo. Plítla šipka. A ty si hoď Constitution Saving Throw. Protection from poison. 6. OK, vteřinku. Mm-hmm. Dobrou noc. Už jsem to našel. Jak to vytlesené, jak Bakugana. Je unokártka, no. Plus dostává ještě jistě 11 damage. Jedovajch, a seš poisoned teďka. Co je? Protection from poison. V tu chvilku? No, potom co to trefí, no. Tak jak to funguje protection from poison? Ten damage dostáváš tak jako tak, jenom ten stav. Jo, jo, if you touch a creature, if it's poisoned, you know. Neutralize. OK. The poison. OK, takže ty vidíš, jak ono stane do boku, ty šipky. Ty se ho také dotkneš, z ruku ti vylítne zelená energie a cítíš, jak ten jed vylejzá vlastně z té kůže a vycákne ven. Ale nevím, jestli tady to není, že to na hodinu. Mm-hmm. Že to bude neutralizovat jenom hodinu, ten poison. Nebo jak to funguje tady to? Je to na hodinu? Jak se jmenuje? Protection from poison. To by mělo, no. To by mělo, myslím.
Počkej, a nebylo by lepší použít v tom případě... Ne. If more than one poison afflicts the target, you neutralize one poison that you know it's present. You neutralize one at random for duration. Target has advantage on saving throws against being poisoned. Takže teďka od té doby budeš mít advantage na... Na saving throw. Ale nejseš jako neutralizovaný. Jenom teďka si neutralizoval a další hodinu má jakoby výhodu. Na proti saving throw. Na ten saving throw. Takže jsem měl použít dole. No, pozdě. Děkuji, Horda. Dobrý to. Lepší to. Sorry. Pojď, máš poslední kouzlo, ne? Teď. No, tak to bylo poslední na druhý úrovni, no. Takže okay. Tohle teďka, tady to tě mohlo vylečit úplně. Jo. A já jsem myslel, že to udělá i tohle. Tak pojď, já to pak přehodím. Jo? Určitě jo. Ale mám 17 HP. Mám ještě tak máme ještě potion? Možná potom, pro mě to nezabiješ, mě to dalo 11. Když se podíváš, tak vidíš, že jsi na jednom pressure plateu a že nakonec té místnosti těch pressure plateů je 5. Co znamená, že ještě 4 zbývají a nebo jeden zbývá, kdyby si chtěl zabočit napravo. Záleží, co chceš dělat, jestli půjdeš rovně nebo napravo. Kámo, co? Počkej, ale tady ale se nesmíš hnout z toho, ne? Nebo musíš to zatížit jako vahou, ne? Ne, ne, ne. Můžeš ono to vystřelilo jednou a vystřelí to znovu, když na to šlápneš. Jo, takže se z toho může sunout. Jako mm-hmm. Okej. A nemůžu... Já bych to nějak zatížil. Zatížil bych všechny ty pressure plate. A jak byly zatížený, tak to přijedem. Oni vystřelí, budou furt zatížený a my to přijedem. Hordo, vykopej tady nějakou díru do zdi. Ta skrumpáča, kopej tady nějaký šutry. No, tak začnu kopat do zdi, no. Vidíš, jak tě poslechne, nechápe, že tam mlátí do zdi, ale nic to teď moc nedělá, jakože. Počkej, tam, ale normálně tam je podlaha a jenom 5 nějakých kostek je... Prostě to jsou velký pressure platey, který mají, každý má prostě třeba metr takže a půl. Takže na ní musíš prostě šlápnout. Pokud běž po podlaze, jako? No, tak... Vykopeš nějakou díru? Ty, nebo vás můžu přenít zase. Pak na to prostě hodil šuter, až potom pokud budeme zdrhat, tak prostě zdrhnem. A proč vás nemůžu přenést? Protože potom, když se zdrhali, tak stejně... Odkud letěla, jak letěla ta šipka? Z boku. Na tom místě, kde se toto... No a nebo to... Nebo to tak tam hodím, já mám to druhý kladivo. A nebo zacpu ty dírky. Hele, já bych dal i saving throw na dexterity, jenže ty si zašlapal pomalu, takže jsi tam stál, takže proto tě to trefilo, jinak bych jakoby hodil i dex save na tu trefu, jenže ty, jelikož si takhle našlapoval, tak jasně, že tě to trefil, kdyby si běžel, tak ještě tam je dex save na toto, ale tady prostě to bylo jasný, jsi stál na místě, no. Chudák. Tak běžte dozadu. Nebo počkej, já vidím tam ty další dírky na tom dalším pressure plateu. Jo, všiml jsi to už, když to vidíš, že to teď stříje, vidíš tam ty dírky už. Okay. A jak jsou veliký? To třeba prostě pavoučinu to nebo nějakým šuterem to zadělat. A nebo já to proč můžu zkusit... na to nehodím krumpáč, můžu... on to vystřelí a pak půjdem? Nebo já to můžu zkusit rychle no, proběhnout. Na boju. Když to zkus ten krumpáč. Tak mi ho podej. No když to já rychle proběhnu, tak aktivuju všechny najednou a nebo když se třeba uteču, to bych neriskoval. Nebo když se proplazíme, že to taky. No jak jsou vysoko? Ty dírky. Když to ty teďka řek. Na bok. Jsem říkal, na tvůj bok, do boku tě trefilo. Na bok, takže prostě do pasu jako. No, ceca. Takhle nějak takhle tady, takže. Půjč mi ten krumpáč. Já, no tak no. Půjč mu ten krumpáč, zkus ho hodit na to. Já ho hodím na ten přede mnou. Mm-hmm. A... A pak ho zvednu a zhodím ho znova. Jo. Tu. Okay. No, tak můžeš, tě se já pomůžem. Můžeš mi zkusit dát pavučinu? Já tě mám... Co? Nebo... Proč je to prostě prostě proplazit, kámo? No tak to prostě, tak já si lehnu, ale lehnu si už na tom pressure plateu, na kterým jsem. Mm-hmm. Jo, takže se tam položím a podívám se, jestli je ta dírka fakt jako nade mnou. Jo. Okej. Okay. Kámo, jestli tam bude ještě nějaký někde jinde, tak jsem fakt prdele. Ne, takže já vždycky předtím, než nalezu nějaký ten pressure plate, tak to oskenuju. Jestli tam je třeba pod tím, nad tím, vedle toho, jestli jsou furt stejný. Investigation. Konečně hrajete tak, jako že jste v kopce, more. 14? 14. Všimáš si, že to je vlastně stejně. Ok, tak já to doplazit. Mhm, proplazíš to a vidíte jenom. Pak se Chris vede na druhé straně. Tak já potom, ukážu když vidím... Ukážu palec nahoru. A střel jsi úplně na druhou stranu nebo doprava?
No, rovně jsem šel. Jo, rovně, okay. Já když jsem viděl, že Kristo bez problémů před, jakoby podles, tak to proplazím taky, vezmu si ten krumpáč a Norsilio, ty to já asi vem po stropě. Já jdu vrchem. Yes. Já jdu nad těma dírama po stěně. Mm-hmm. Okej, okay. Zvlášť? No, spolu. Jdu souběžně s nima, aby kdyby, mnou, se něco, no, kdyby se něco dělo, tak abych byla u nich. Okej, okay, ten strop je vysoký, jsem říkal, takže vlastně se dostáváte na druhou stranu. Super. Tak jo. No, pěkný. Teď tady budeme ještě někde padat, budeme na nás něco padat. Musím si dávat pozor. Co vůbec chceme dělat pak s tím mečem? Jsme to furt jako neřešili. No, jako my se tady jdeme prostě zabít kvůli nějakému meči. Tak ten meč je... Já myslím, že je důležitý. Říkám, hlavně zjistíme jeho pravý účel, až tam dojdeme, ne? Pokud si myslím, něco uděláme, tak konečně uděláme nějaký dobrý skutek. Si všimáte, že Narsel, jak má... Kde máš ten náhrdelník? Na krku v ruce? Na krku. Tak vidíte, že jakoby... Tak zvláštně se leskne. Jako měsíční světlo, což předtím nikdy nedělal. Jsme asi blízko. Tak si to blížtí. A vidíme před sebou už ještě fotku. Vidíte před sebou dveře. Sorry, mám jo. Dá se říct takový schody dolů, jakoby, ne dveře, ale schody dolů, je tam prostě takový oblouk. A nevidíte, co tam je. Tak jo, Narsel, půjdeš první a musím mohat životu. Já jdu první. Nedávám stealth. Mě furt svítí, bude to kladivo, ne? 13. Okej. Okay. Tam přicházíš a vidíš velkou, velkou místnost, kde je hromada hrobek. Hodím na ten poison? 3. Hodím na ten poison? Ne, ty už jsi neutralizovaný, to už je v pohodě, tam už nic není. Jaký poison, na co? Nemáš už poison. Ne, on ti ho neutralizoval a advantage si měl, kdyby tě náhodou něco otrávalo dál, tak by se jako na to házel. Aha, já myslím jako, že... Zase... Takže se to neutralizovalo. Jo, jo. Aha. Dobrý, já si myslím, že mě to hitne znova za hodinu. Já taky myslím, že ne, za hodinu. Kdyby ho to hitlo, tak by si dával s výhodou přehození, ne? Aha, okej. Já myslím, že za hodinu to jakoby skončí. Mm-mm. A zase to začne působit. Jo, to dobře, já jsem nevěděl, taky, co s tím jsem pochyboval. Já jsem myslel, že jsi měl nějakou resistance, třeba něco takovýho. Já jsem to myslel stejně jak ty. No, já jsem myslel, že to jenom na hodinu bude v chillu a pak to už zase bude dělat špatně. Super, super, super. Spoustu hrobek. Zkuska mě to nejvíc láká, ale podívám se na strop. Šli jste tam společně? Ne. Nebo jak to je, jakože já jsem šla první dolů po těch schodech. No, ty schody jsou dlouhý, no, takže jakože když spolu komunikujete, tak jako buď... No, jdete za mnou, ne? Jo, ale asi zkus nejít po těch schodech, protože každý říká, že po schodech. To už šla, už jsem říkal, nic se nestalo. Tak dobrý. Tak jdem taky. Aha. Když se nic nestalo, tak jdu taky. No, a teď vidím před sebou ty hrobky. Vidíte před sebou hrobky a jak tam vejdete, tak za váma. Samozřejmě. Of course, že jo. A z těch hrobek začnou vylezat kostlivci, který mají na sobě armor. Vidíte velký kostlivce, který zářej dost podobně jako Narsalien ten amulet. Ujevej se před váma a tady končí naše epizoda. Já nemám spely. Já vím, co uděláme, to v klidu. Ty vás jsem byl připravený. Já vám ukážu mapičku, jestli chcete. Ukaž. Ještě. Ne, vůbec. Narsel by vezl na strop a já bych dal tobě neviditelnost a sobě neviditelnost. Prostě tobě, no. Co bych Narsel musí jít na strop? Jakože teď nám strašně pomáhá, že Narsel je na půl pavouk. Tak ano. Jako neskutečná. To se nedá chcet, jako já nemůžu dělat vole kouku, která nemá vole zdi a strop, víš co? Jako? Jo, ale neskutečně strop. Nikdo nepočítal, že tam bude Rider, vole. Jakože spoustu problémů to vyřešilo, že prostě nás Narsela přenesla kámo přes něco. Lebo gravitace není problém, vole, víš co? Ty vado. Okej. O co jste přišli? To mi strašně připomíná nějakou mapu. Tady něco hlídaj. Víš, co mi to připomíná? Co? Jak jsme poprvé fajtili na tom dvoře, jak já jsem hodil nějakou tu enderperlu na ten enderperlu, to má šípka teleportu. Jo, tak tam, čekaj, tady jsme málem vychcípali, že jo? A to mě připomíná, ale spíš, no, tak tam to bylo na dvoří, ne? No. A tohle je jako místnost, ale jakože, no, já jsem to chtěl udělat ve 3Dčku, by to bylo taky hezčí. A oni jsou tady takhle nahoře, ale jako chápu, co tím myslíš, no. Mě to připomíná tu mapu, jak jsme byli v té kopce, jak jsme tam vzali potom Doryho. Tak to byl ten siročinec. Tam byla úplně tma, ne? No, ale byla tam taky takhle právě uprostřed něco takového, nějaká kašle. To máte hodně zkreslý představy, teda já tu mapu mám.
To ta mapa, ty vole, to bylo jenom grid, to nebylo nic, to jsem ještě nic nedělal, že jo? To byla dobrá, kámo, kampaň, to mě bavilo, jak jsme tam viděli potom ty mrtví, že jak říkal, co tam viděli, byly tam ty lázně a tak. To byl, kámo, to kdyby se natáčelo, ty píčo. Tak nás zavřou. To je druh. A víceméně vidíte, že něco hlídej. That's it. Vidíte, že něco hlídej. No, takže tady končí naše epizoda. My jsme tam měli takový momentík, kdy jsme řešili s tou tepnou a jsme se tady vole rozbrečeli, protože jsme vole mysleli, že Horur je mrtvej. Takže nebudu tady kecat a řešili jsme to s tím, že tam byla úplná nejasnost, jakoby, jakou tepnu řežou. Vlastně Tom to nevysvětlil, jakou tepnou řežou. Jirka řekl, že to udělá. A já v těch okolnostech už jsem jako přemýšlel rovnou nad krkem, takže jsme řešili to, že jo, vlastně mám se stalo to nejhorší, co mohlo, že jsme tady vole buleli, jak vole čerti, o čerti, jak blbci a čerti. A pak jsme si jako řekli, že to je dost nefér, protože vlastně jsme si to nikdo nespecifikovali. A pak mi to přišlo i, že to nedá smysl, protože asi logicky by se neřezal do krku, když víš, že prostě tě to zabije instantně, že jo, takže tak no. Takže jsme to takhle nějak vycouvali. Každopádně to nemyslím tím, že tady nechceme zabít postavy, jo. My jsme z toho byli vyřízení, vlastně tam i v tom jsme říkali, že naše série funguje tak, že když někdo umře, tak jako někdo umře, ale hráči mají vždycky právo jako na odvolání s tím, když jako něco nepochopí. Trenérská výzva. Ne, fakt jako já jsem dokonce i řekl, že to nenechám na mě a nenechám to ani na Jirkovi, ani na Báře, ale nechám to na Tomovi, jak on to zamýšlel prostě. A on jako sám říkal, že víceméně nemyslel nad tím, jako, že by se podřízl krk, ale že v tu chvilku prostě to nějak neřešil logicky prostě, takže jsme se z toho nějak jako takhle dostali. Ale kdybyste viděli ty záběry, jednou možná uvidíte, jsme brečeli děti, to je hrozný, tyhle. Takže takhle, já jsem měl co dobu jaký nečistý svědomí z toho, že ty vole, jak tady Bára je rozbečená, že to může vypadat, že Bůh ví, co jsme jí řekli, jo. Ale tady jsme vole buleli fakt všichni teďka, takže tak. No, takže. Já tam asi ještě jenom řeknu, kdyby náhodou někdo umřel, tak já doufám, že máme tak dobrou komunitu, že se na to nevyserete, jenom kvůli jedné postavě. Už jsem říkal, kdyby kdokoliv z nich umřel, tak to nejsou skvělý ty postavy, ale ty hráči, na to nikdy nezapomeňte. Tak jo, my se uvidíme zase příště, zítra se vidíme na Anime Festu, to už je po Anime Festu pro vás. Každopádně díky za podporu, pořiďte si naše Hero Hero, tam nás můžete podpořit a vidíme se zase příště. Čau. Ahoj. On se rozzáří a vlítne takový velký štít, který tě kompletně zakryje. Jednoho člověka přesvědč o tom, že Moradin je ta správná volba. A neřek se náhodou těm orkům, že hledáš drahý kameny? No, to se v prdeli. My jsme mysleli, že budeme poctěni tím, že budeme mít stejný jak ty, takže se potetuješ taky. Schovaný někde mezi nechutnýma rukama, který ho stahujou dolů. Vidíš, jak stahuju z kůže dospělý muže. Tak říkejte, pane, vy si to jak dlouho připravujete? Děti, ale pohádka je o tom nejlepším bohovi.